Pán Novák, ako tréner žnete obrovské úspechy. V čom tkvie vaše tajomstvo? Povedzte nám najprv, že komu všetkému ste trénerom z tých najúspešnejších, najznámejších českých mien? Tak samozřejmě, že nejúspěšnější je v současné době už nejúspěšnější reprezentantka České republiky v zimních sportech Martina Sáblíková, která získala 6 olympijských medailí. V tom rýchlokorčulovaní sú všelijaké silné krajiny, ktoré majú silné zázemie, vynikajúce podmienky. Máte také výborné podmienky aj vy v Čechách, alebo tak čarujete? To je dobrá otázka, protože já od 12 let to rychlobruslení jsem dělal a byl jsem hodně roku reprezentaci. A jaký podmínky máme, já bych, dobrá otázka. Já jako reprezentant jsem jezdil na Velický pleso k vám, dneska už na Slovensko, to bylo Československo, a tam jsem trénoval, protože to už zamrzalo v září, v říjnu, a tam jsme trénovali. A díval jsem se na ten Gerlach nahoru a tak dál. To znamená, u nás se vůbec nic od té doby nic nezměnilo. My už nemáme ten Gerlach, nemáme to Velický pleso, takže nemáme trénovat kde. Ako je potom možné pri takých náročných podmienkách dosahovať také vysoké výsledky? Niečo za tým musí byť? No, môj tréning nenajdete ani na internetu, ani na papíru. Mám to v hlavě, protože plánovat trénink je jednoduchá věc. Na plánovací medaile a co budu trénovat zítra, za měsíc. Ale co když vám ten sportovec pomarodí? Co když se mu něco stane, tak pak musíte improvizovat. Takže já jsem se naučil improvizovat celou dobu. Povedali by ste, že aj samotná Martina je výnimočný ojedinelý talent, ktorý sa rodí raz za veľa rokov? Nechtěl bych to až takhle říct, protože já talent říkám, že je něco jiného. Že to není jenom, když přijdou trenéři do první, druhé, páté třídy a teď vybírají děti podle toho, kdo nejdál doskočí, nejrychlejc uběhne, nejvejš vyskočí. Já si myslím, že je to o tom, co jim ty rodiče, babičky a dědečkové, dovolej. To znamená, jestliže někdo chce, aby to dítě bylo takhle růžovoučký v kočárku, anebo druhý dítě s těma zvířatama, s tím psem a tak dál běhá po záradě, tak zákonitě potom v první, v druhé třídě je nejrychlejší, nejšikovnější. Ale ten talent se rodí mezi 13. a 16. rokem, kdy jsou ty děti v pubertě. A známe to všichni, neuznávají ani rodiče, ani učitelé, ani trenéry, prostě oni jsou nejchytřejší a tohle období je potřeba zvládnout. Pán trenér, ako ste spomínali, chodili ste aj na Slovensko, kde ste trénovali, máte určite spoločnú históriu a veľa spomienok aj na Slovensko, Československo, ale predsa my nemáme v rýchlokorčulovaní žiadne horúce želiesko v ohni. Prečo podľa vás, čo musíme urobiť, kde je ten problém? Já si myslím, že měli bychom společně vystavit aspoň jednu rychlobruslařskou halu a pak bychom společně mohli na tom pracovat, protože ani vy, ani my zatím v dohledné době nevidím, že i po těch úspěších Martiny 6 olympijských medailí, z toho 3 zlatý, nejúspěšnější zimní sport, to je bezesporu, tu halu nemáme. Ale co byste měli udělat, to já nevím, protože přece jenom už jsme se před x rokama rozdělili, ale já pořád znám vaši zemi. Já jsem tam byl i na vojně, takže mě je to hodně blízký. Máte hodně věcí dobrých, my máme dobrý pivo, vy máte dobrou borovičku a mě to ladí dohromady, ale jenom vás chci utěšit v jedné věci. Ještě před náma je světový pohár juniorů a mistrovství světa juniorů. A náš trenér, český trenér, odjíždí s českýma závodnicema do Salt Lake City, do Ameriky, na tyhle dva závody. A váš závodník letí s naším trenérem ve stejném letadle a požádali jste nás, aby jsme se o něj postarali. Takže ta spolupráce
pořád trvá. Ale teď vážně, je to o penězích.